Já jsem Kekel. Tohle je můj sklep a dneska přicházím s tou druhou várkou odpovědí na vaše otázky. Jak jsem slíbil, jsem tady dřív, než byste řekli švec prťavec. No, takže pokud vás zajímá, jak já jsem na tom s Járou Cimrmanem, nebo třeba s literárníma soutěžema, tak jste tady správně. Protože na tohleto a ještě na nějaké další otázky v tomhletom videu odpovím. Tak na to rovnou vlítnem. Tak. Shibarion, nebo Sibarion, těžko říct, napsal. Nepamatuju si odebírání tohle kanálu, ale asi to bylo dobrý rozhodnutí. No, tohleto sice formálně není úplná otázka, nicméně já k tomu přistoupím, jako by to otázka byla, protože já to v tom cítím. Já v tom cítím takovou nejistotu, která potřebuje určitý utvrzení. Takže já se pokusím na to zareagovat tak, abych tu situaci vyjasnil a rozehnal tak ty mráčky nejistoty. Takže ano, bylo to jednoznačně dobré rozhodnutí. To máš pravdu. A teď už přistoupíme k opravdovým otázkám. Adéla Drápalíková se ptá, vymyslel ti někdy někdo jiný nějakou přezdívku? No hele, jako určitě. Ale vlastně skoro vždycky to byly takový ty variace a zkomoleniny mýho příjmení, takže to se vlastně ani nedá počítat. A určitě mi i někdo vymyslel nějakou přezdívku, o který já třeba nevím. Takže to tím vlastně taky nemůžu nic moc říct. A doslech jsem se třeba, že pro někoho jsem byl velký dread, ale taky nevím úplně, jak moc to vlastně používali, jestli to bylo jenom jednorázové označení. Těžko říct. Krtek Cyberpunker se ptá, nestává se ti někdy, když aktivuješ hyperselektor hybridních multiúrovní, že uvízneš v prázdnotě mezi včerejškem a dneškem? Mně se to stává často. Jo, to se mi taky stává. Tak, pak tady máme další dotaz od... Jak to přečíst? So... Jeux? Prostě S-O, Y-E-U-X, nevím popravdě, jak to přečíst, nejsem Francouz. Nebo Marťan, nevím. Co to je za jméno? No nic, pojďme k otázce. Vzal bys nás někdy ven, respektive sebe, někam do přírody, kde bys natočil video? Přeci jen jaro už je za mřížemi a určitě by nebylo na škodu nás zase nějak obohatit. Ať už třeba v podobě další ploníkové nebo jiné mechorostné záležitosti, dalším čtením či jakoukoliv jinou tvorbou a aktivitou. Je to na tobě. No, takhle. Já bych nerad něco sliboval, protože všichni víme, jak to s těma slibama je. A nějaký materiál z exteriéru už mám roztočený, nicméně vypadá to ještě na dost práce. A popravdě ta současná koronavirová situace mi to moc neulehčuje. Takže ještě musíme počkat. A druhá věc je, že tady v bezpečí svýho sklepa se cítím trošku líp, než tam venku. No, ale když se všechno zadaří, tak vás brzo vezmu aspoň na půdu a roztočím tam svoje kolo osudu. A pojďme k další otázce. Foxer 2.0 se ptá, vyznáváš nějaké náboženství? A líbí se mi ten dinosaurus pozadí, jak tam jen tak stojí. No, já vím, on byl tamhle, ale někam odešel. Oni se tady tak pobíhají celkem svobodně.
Nevím, kde. Mně se taky líbilo. No ale k tomu náboženství. Já už jsem o tom nějakým minulým Q&A mluvil. Myslím, že se to jmenovalo Satanismus, knihy a hromada mrtvých ovcí. A pak ještě v jednom Q&A, ale tak nějak ve stručnosti. Žádný náboženství nevyznávám. A jsem s tím takhle spokojený. Prostě já myslím, že to je nějaký takový divný relikt minulosti, který by měl postupně úplně odumřít. A měla by se ta naše společnost tak nějak očistit od tohohle toho. Samozřejmě je jakoby velký rozdíl mezi nějakou osobní vírou v cosi a náboženskýma institucema. A je i velký rozdíl mezi těma jednotlivýma náboženstvíma. Jsou takový ty méně škodlivý, jako třeba nevím, buddhismus, a ty nepoměrně víc škodlivý, jako třeba islám nebo křesťanství. Tam vždycky samozřejmě taky i záleží na nějaký míře ortodoxnosti a taky, a to možná především, na množství zmrdů v těch vedoucích pozicích. No. Ale prostě za mě čím míň náboženství, tím líp. Teď jsme pro Boha v 21. století. A další otázku položil odpad kreativity. Jaká byla tvoje první literární soutěž, kterou si kdy vyhrál? A to ať už to byla soutěž s povídkama do knihy, jako u 13 děsivých těstovin, nebo nějaká školní či méně známá soutěž. A nebo naopak nějaká větší a známější s monstrózní účastí. No, odpade. Možná tě to překvapí, a možná to překvapí i někoho dalšího, ale já jsem se v podstatě žádný plnohodnotný literární soutěže nezúčastnil. Já totiž asi obecně nejsem úplně soutěživý typ, a tak vlastně jediný, čeho jsem se kdy zúčastnil, tak to byla taková ta soutěž, co vyhlásil Préza na dokončení té creepypasty Najal jsem na sebe nájemného vraha a potom těch povídkových soutěží do jeho knížek. A to je vlastně všechno. Ono se ukazuje, že ty moje povídky budějí poměrně dost rozporuplný pocity a těžko se dostávají přes vícečlenou porotu. Prostě od jednoho člověka dostanou 2 z 10, od druhého 9 z 10. Je to těžký, no. Potom prostě ve výsledku jsem převálcovaný takovým tím mírným nadprůměrem. A to je smutný. Ale popravdě já se tomu moc nedivím. A celkem to chápu. Tak a jistý člověk se ptá, jakou velkou věc, kterou Jára Cimrman vykonal, považuje za největší. No, tak tohleto, to je hodně záludná otázka. To je, jako kdyby ses mě ptal, která Cimrmanovská hra je nejlepší. Akt. Ale pokusím se vyplodit nějakou odpověď. Samozřejmě Jára Cimrman vykonal nespočet velkých věcí. Vlastně jednu větší než druhou. Ale když to vezmu třeba, která mě osobně jakoby nejvíc ovlivnila, tak to bude pravděpodobně takový to definování toho kompozičního principu, kdy fáze očekávání je střídána fází zklamání. A tenhle ten tvůrčí princip vlastně já třeba ve své tvorbě se snažím celkem důsledně aplikovat. No. Jako obecně si myslím, že Cimrman měl a má na moji tvorbu dost velký vliv. Myslím si, že
určitý odraz té poetiky tam je. Je to takový to laskavě lidský pohlazení, který je čas od času narušený nějakým pořádným šrapnelem. To mě baví. No, a takhle, když jsme u toho Cimrmana, tak mě napadá ještě jedna věc. Já vlastně jsem poměrně dost vlažnej ke všem takovým těm národním hrdostem a mávání s vlajkou a skandování někde v národních barvách a tak. Vlastně mi to trochu odpuzuje, ale byl jeden moment, kdy jsem ve svém životě opravdu byl jakoby hrdej na český národ. A to bylo ve chvíli, kdy v takový té soutěži o největšího Čecha si tam Češi dokázali prohlasovat Járu Cimrmana. To jsem si říkal, narodil jsem se správně. A dostáváme se k poslední otázce toho dnešního pořadu. Vylešti mi Plešku Boj se ptá, kolik máš ve sklepě otroků? Vím to. Tak když to víš, tak se neptej. Tak tomuhle se, dámy a pánové, říká promarněná možnost dozvědět si něco nového. Je to škoda, protože to vlastně mohla být taková pěkná tečka za tím dnešním večerem. Ale bylo to takový vyšumění do ničeho. Ale s tím já už nic nedělám. Prostě vylešti mi Plešku Boj, to posral. No a v tomhletom takovém jako nanicovatým duchu se s váma musím rozloučit. Tak se mějte dobře a příště zase něčeho úplně jiného. Tak čus.